ten zákon je velmi náročný, tak on je taky velmi dobrý. A dáváme dohromady posudek na životní prostředí, územko a stavebko. Klíčem vlastně, proč se vůbec tato novela dělala, bylo právě spojení do společného řízení tří institutů, to znamená EIA, územní řízení, stavební povolení, aby se urychlila výstavba. Pokud investor půjde skrz toto společné řízení, tak ušetří čas, papírování, byrokracii a hlavně my neulehčujeme práci jenom těm velkým investorům, ale také těm malým stavebníkům, když si chce postavit rodinný domek. Bohužel v Poslanecké sněmovně to prošlo tak, že vodní díla nejsou součástí společného řízení a to nám vadí. Poslanecká sněmovna má ode dneška 10 pracovních dní, než tento zákon pošle do Senátu České republiky. Já jsem nabídla Senátu a garančnímu výboru, že uděláme pro ně seminář, přece jenom ten zákon je opravdu fakt složitý. Říká se stavební zákon, rovná se Šlechtová, ale ono stavební zákon rovná se všichni ministři této vlády.